Ty už si to, Tindo, říkala. David začal hrát taky pod tvým vedením tenis. Levá ruka, jako ty, v tom jste si podobný. Tam ta podobnost tenisová končí u vás to. Já pravá ruka, Kája taky, tam to taky končí, ta podobnost. Servisy nemáme s Davidem moc dobrý, nicméně věřila bys si třeba, že byste nás s Davidem porazili ve čtyřhře? Já, Kája, proti vám dvěma. Já bych si na vás věřila, jelikož samozřejmě, Kája hraje dobře, ale jsi tam ty. Takže a vím, kde máš slabiny, takže bych to hrála samozřejmě jenom na tebe. Ale určitě nějakýho debla domluvíme a doufám, že David nebude dávat dvojchyby. To je pravda, no. Budu přebíhat. Takže můžeme rovnou uzavřít nějakou sázku, tady oficiálně. Můžeme klidně uzavřít před všemi lidmi. Před všemi jsou svědky. Takže co navrhuješ, co dáváš do placu? Ty jo, uvařím. Uvaříš. Což je velice zajímavý. To beru. Večeře prosím, kdo prohraje, zařizuje. Tak vaří. Vaří večeři pro nás čtyři. Sázka uzavřená, jsem ještě chtěl zmínit jednu sázku, kterou už máme za sebou, a to když jsme hráli šipky. Vy se s Davidem prezentujete v podstatě jako takový ty profesionálové v Anglii, co házejí takový ten s tím čírem. Máme i profi terč. Máte profi terč, všechno, my jsme tam přijeli, prosím, já jsem si dal 3 piva, naházel jsem to tam. Tak pozor, nebejt Kaj, tak bys plakal, ale tak David to háže relativně závodně, každý den podle mě v šatně hážou. Ale to, nějak to se nevím, to proti vám se to nějak neprojevilo. Nervy zase. Asi nervíčky. Musí být silnější psychicky. Já jsem rád, že jsme uzavřeli tuhle sázku, považuji to jako, že to je oficiální. Ano.